Vítá vás zde všechny na slavnostním zakončení vaší školní docházky zde na půdě městskou řadu v Trastavě. Vážení rodiče, naši milí devátáci. Neuplynulo mnoho vody v Jeřici, kdy jsme vás s panem starostou poprvé vítali do první třídy. Přichází další významný den a to je den, kdy naopak se s vámi loučíme. Než vám řeknu něco na závěr, tak přistoupíme k tomu nejdůležitějšímu, proč jsme se tady sešli, a to je vydávání výročních závěrečných vysvědčení. Každý z vás si vyslechne krátkou charakteristiku tak, jak vás vidí pan učitel třídní. Eliška Brodská. Cílevědomá, pracovitá, inteligentní a spolehlivá dívka, která je vždy oporou pro své blízké. V budoucnu by ráda cestovala. Své znalosti bude dále prohlubovat na gymnáziu FX Šaldy v Liberci. Pavel Doupovec. Pavel je přátelský, vtipný a milý chlapec, který je pro každou legraci. Jeho snem je stát se kadeřníkem, studovat ovšem bude na střední škole gastronomie a služeb v Liberci obor kuchař. Denis Dušek. Přátelský, milý a především veliký fotbalový nadšenec a sportovec, ačkoliv mu to někdy ve škole tolik nešlo, statečně se s každou výzvou popral a nestrácel u toho úsměv na tváři, když zrovna aktivně nehraje fotbal, tak ho hraje na PlayStationu. Radost ze své přítomnosti bude rozdávat na střední škole Kateřinky v Liberci na oboru truhlář. Filip Fejfar. Tichý typ, nenápadný chlapec, introvert, své myšlenky si povětšinou nechává pro sebe a na své okolí působí uzavřeně. Dobře se vyzná ve světě počítačů a jeho největší vášně hraní počítačových her. Pokračovat ve studiu na střední škole na bojišti a svůj zájem zaměří na obor elektrikář silnoprout. Martin Fiala. Inteligentní, přemýšlivý a občas nedochvilný sportovec s tělem i duší. Jehož největší zálibou je fotbal. Jako brankář chytá spoustu střel a stejně tak chytá příležitosti, které mu život nabízí. Své vědomosti a dovednosti bude rozšiřovat oboru strojírenství na střední průmyslové škole technické v Jablonci. Jan Gomola. Věčně optimisticky naložený přátelský chlapec, jež nikdy nestrácí úsměv na tváři. Svou nevyčerpatelnou energii nejčastěji vkládá do ježdění na koloběžce, ze které si pravidelně nosí šrámy. Vyzná se také v autech a tuto znalost určitě využije na střední škole na Bojiči v Liberci v oboru autoelektrikář. Simona Junková. Pohodová, usměvavá, milá dívka, která nenechává své kamarády nikdy na holičkách. Ve škole jí nejvíce bavil tělocvik, ve kterém vždy vynikala. Pohyb je zároveň i jejím koníčkem, jelikož ráda tancuje. Její další kroky budou směřovat na střední školu v Lomnici nad Popelkou. Studovat bude obor nutriční asistent. Ondřej Kaiser. Rozjímavý a hlubavý chlapec, který váží každého slova, které řekne. Ve volném čase si rád chodí zaběhat a poté odpočinout počítačovým hrám. Jeho největším snem je stát se rentiérem. Pokud by to nevyšlo, tak z něj určitě bude programátor. Uskutečnění těchto snů mu pomůže studium na střední průmyslové škole technické v Jablonci, obor mechanik, elektrotechnik, robotka. Jindřich Karlík. Nezapomenutelný a flegmatický chlapec s osobitým vystupováním, kterého škola příliš nenadchla. Neexistuje snad nic, co by ho rozházelo nebo vyvedlo z míry. Svou budoucí kariéru spojil se studiem střední školy na Bojišti v Liberci a bude studovat obor elektrikář slaboprout. Monika Kleinhamplová. Neustále usměvavá, tichá, nenápadná a milá dívka, kterou není příliš obtížné přehlédnout. V odpoledních hodinách ráda tráví čas se svou rodinou nebo se svými kamarády. Jejím úhlavním nepřítelem byla fyzika, kterou ovšem nebude potřebovat na střední škole gastronomie a služeb Liberci, věnovat se bude kuchařině. Nela Kotrčová. Malá vzrůstem, ale velká duchem a osobností, aby její den začal pozitivně, nemůže se obejít bez ranní kávy. Výřečnost a komunikace s lidmi jsou vlastnosti, jež určitě uplatní ve své budoucí práci, jelikož by ráda pracovala s lidmi. Její další kroky povedou na střední školu sociální a pedagogickou v Hejnicí, obor předškolní a mimoškolní pedagogika. Barbora Králová. Sympatická, kamarádská, rozumná, ve světě se určitě nestratí. Možná málo kdo by odhadl, že ráda sleduje sport, a to především fotbal a Formule 1.
Svůj volný čas nejraději tráví buď s rodinou nebo s kamarády. Další oblíbenou činností je sledování filmů a seriálů. Na své budoucí povolání se bude připravovat na obchodní akademii v Liberci v oboru veřejnosprávní činnost. Nikol Křepelková. Veselá a milá dívka, která málo kdy ztratí úsměv na tváři. Nejvíce jí baví tělocvik, své sportovní výkony předvádí také u dobrovolných hasičů, kde je úspěšným a platným členem svého týmu. Zalíbení také našla nejen v kreslení a malování, ale také v motorkách. Své estetické cítění a umění bude prohlubovat na střední integrované škole v Mladé Boleslavi v oboru aranžér. Rozálie Říhová. Bystrá, milá, pečlivá, spolehlivá, umí být také upovídaná. Se všemi překážkami si umí vždy poradit. Je společenská a tak není divu, že ráda chodí na procházky a výlety se svými kamarády, v jejíž přítomnosti se cítí dobře. Chtěla by cestovat a poznat kus světa, poznávat nové lidi, místa a kultury. Uskutečnění jejich snů jí pomůže studium v Jablonci na obchodní akademii. Filip Smola. O hodinách klidný, tichý, nenápadný, až by si jeden myslel, že není přítomen. O přestávkách se však mění v aktivního člena kolektivu, který neskazí žádnou legraci. Zajímá se o technologie a se svými přáteli nejraději hraje počítačové hry. Své uplatnění najde na střední škole na bojišti v oboru elektrikář slaboprout. Jan Trpišovský. Nikdo mu neřekne jinak než trpy. Já si tady dovolím suvku, já mu jinak neřekl než trpišák. Já mohl, protože mě tak ve škole taky nějak neříkali. Je upovídaný, na všechno má odpověď a všechno má na háči. Čas od času vyvede nějakou lumpárnu menšího nebo většího rozsahu a poté zpytuje svědomí. Mezi jeho koníčky patří ježdění na wakeboardu a chození ven s kamarády. Rád bych se stal automechanikem a tento sen se bude snažit naplnit na střední škole na bojišti v oboru mechanik oprava motorových vozidel. Kateřina Wegnerová. Sklidná, sympatická a usměvá dívka, kterou ve škole někdy bavilo úplně všechno a jiný toho bylo zase méně. Naštěstí většinou převládá optimismus a dobrá nálada. Má ráda čtení, sledování filmů a seriálů, ale také ježdění na kole či psaní si s kamarády. Protože má ráda sladký život, rozhodla se jít studovat obor cukrář na střední škole gastronomie a služeb Liberci. Markéta Wegnerová. Snaživá, vtipná, milá, na první pohled se může zdát jako tichá dívka, ale mezi svými kamarády je velice výřečná. Po škole by si ráda ještě dodala maturitu se zaměřením na kosmetičku a jednou by chtěla mít svůj vlastní salon. První kroky ke splnění tohoto snu bude uskutečňovat na střední škole gastronomie a služeb v Liberci na oboru kadeřnice. Hedvika Vysekalová. Kolektivu jí nelze přehlédnout díky jejímu nápaditému vzhledu, který odráží uměleckou duši a nadání. Mezi její oblíbené předměty patří nejen výtvarná výchova, ale také anglický a český jazyk. Ráda kreslí, maluje, poslouchá hudbu a tráví čas kamarády. V budoucím životě by ráda pomáhala, inspirovala ostatní a poznávala nové lidi. Její sny a zájmy bude uskutečňovat na střední škole aplikované kybernetiky v Hradci Králové a bude studovat obor multimediální tvorba. Hermína Vysekalová. Rozumná, chytrá, co na srdci, to na jazyku. Má ráda svůj klid a pohodu, občas je na ní vidět nervozita a nejistota, které sem tam srazí jinak výborné výkony. Ve škole jí k srdci příliš nepřirostl tělocvik, občanská výchova či výchova ke zdraví. Nejlépe se cítí při sledování filmů nebo při čtení knih, ke kterým dle svých slov je těžké dokopat. Rozhodla se jít na střední zdravotnickou školu do Prahy, kde bude studovat obor oční optik. Eva Zoulová. Pečlivá, snaživá, cílivědomá a rozumná, než něco udělá nebo řekne, vše si důkladně promyslí a nic nenechá náhodě. Má ráda český a německý jazyk, hudební výchovu a chemii. Mezi její největší záliby patří hraní na kytaru, zpěv a hraní na klavír. Svůj volný čas věnuje chození na výlety s rodinou či kamarády. Chodí také do Sokola, kde také pomáhá jako cvičitelka pro děti předškolního věku. Chce se stát učitelkou v mateřské školce a proto se vybrala studium na střední škole pedagogické v Liberci obor předškolní a mimoškolní pedagogika. 9 let, jak už jsem řekl na začátku, uteklo strašně rychle a my se tady s vámi loučíme. A
vysíláme vás do dalšího vašeho života. Na tomto místě je určitě důvodné a dobré poděkovat vašim rodičům a vašim blízkým za to, jak vás vychovali. A také celému pedagogickému sboru, především vašemu panu učiteli třídnímu Dušanu Ramirezovi. Vážený pane starosto, vážený pane řediteli, učitelé, rodiče a přítomní, rádi bychom shrnuli naši společnou cestu základní školou. A že to byla jízda. Zde pavěly tři vláčky plné nadšených malých cestujících a my moc rádi vzpomínáme na průvodčí, kteří nás provázeli prvních pět stanic. Tato cesta byla záživná díky školám v přírodě a různým výletům. Než jsme se rozkoukali na šesté stanici, která uběhla jako voda, zastavili jsme na důležitém sedmém nástupišti. Ze tří vláčků přestoupili vyvolení cestující do jednoho rychlovlaku, označeného písmenem A. Na další cestě nás provázela skupina průvodčích, která místo jízdenek kontrolovala pravopis, vzorečky, znalosti a pořádek ve vagóně. Před nečekanou výukou v podobě distanční výuky jsme stihli zastavit v Bedřichově na lyžařském kurzu, ze kterého jsme si odvezli nejen modřiny a odřeniny, ale i mnoho zážitků a prožitků. Poté nastalo to, s čím nikdo nepočítal. Museli jsme přestoupit do náhradní dopravy s názvem online výuka. Nikdy nezapomeneme na spolužáka, který se připojil z deska, na časté fingované výpadky internetu nebo na nechtěné zapnutí mikrofonu a kamery. Než jsme se rozjeli a vrátili se zpět na hlavní kolej, prožili jsme neobyčejné dobrodružství na řece Jizeře. Nikoho z nás by totiž nenapadlo, že bychom se mohli převrátit na raftech. A i přes varování se nám to malem povedlo. Je až neuvěřitelné, čím vším se dá na řece kochat. Topícími se spolužáky, otočkami o 360 stupňů a přírodou ve žhavém slunci, kterým jsme trpěli hlavně my. A teď už nás čekala jenom poslední stanice. Cesta to ale byla velmi trnitá. Probdělé noci nad lomenými výrazy, slovními úlohami, prací s textem a nočním urezované semináře. Mise byla splněna. Všichni jsme byli přijati na vysněné školy. Za odměnu nás čekal poslední zážitek. Chata, jakou svět neviděl. Hadice místo sprchy, kadibutka, matrace pamatující císaře pána a noci pod hvězdami. I když se nám nechce, tak ale musíme vystoupit z našeho třídního vlaku a poděkovat všem učitelům za jejich trpělivost a ochotu nám pomáhat. Velké poděkování patří paní učitelce Štejdlové za zpříjemnění naší cesty a za její užitečné rady do života, na které nikdy nezapomeneme. To největší poděkování patří ale našemu třídnímu panu učiteli Ramirezovi. Jsme vděční, že jsme mohli být jeho první třídou a i když víme, že to s námi nemělo vždy jednoduché, tak i přesto doufáme, že na nás bude vzpomínat jen v dobrém a že mu naše společné zážitky utkví v paměti. Na závěr bychom každému z nás rádi popřáli hodně štěstí a spoustu úžasných zážitků, které si v budoucnu odneseme ze střední škol. Stejně jako si je dnes odnášíme z této základní školy. Pac a pusu, loučí se 9. A.